Rivals, nejpopulárnější a nejhratelnější střílečka z Robloxu, na kterou nacházím všude jen ty nejlepší recenze a zajímá mě, jestli je to vážně tak dobrý, jak všichni tvrdějí. Takže si v dnešním videu tuhle petičku zahrajeme a uvidíme, jestli je to fakt taková bomba, anebo je to jenom jedno velký zklamání. OK, burci, takže už jsme ve hře a já už tady mám nějaký věci, když se podívám tady do weapons, tak už tady mám nějaký věci. Jsou to prostě nějaký skiny, nějaký prostě blbosti. Jsem se asi kámo 2-3 hry. No a teďko my teda půjdeme takhle semka a dáme si s někým, já bych zkusil třeba 2v2, jo. Tady se ke mně připojil Filip normálně, Filipa, ček z brách. Takže vybereme tady nějakou mapu, já bych zkusil třeba Splash, kámo, není vůbec špatná mapa. Tak a ty teda vybereme si tady teďko někoho, takže jsem sniperku, kámo, vezmu si Uzinu teda, kámo, a vezmu si Skitch a k tomu si vezmu asi tohoto. Tak jdeme na to. Co to je za mapu, kámo? Co to je, borci? To je úplně divná mapa, z toho bolí oči normálně, kámo, nekecám jako. Takže se tady někam musím odboostit, kámo. Kámo, já nikoho nevidím. A tahle ta mapa je fakt strašně divná. Když se prostě odboostíš nahoru. Aha, tak on už asi pozabíjel. Ne, nepozabíjel. Ne, jenom moji týmeti jsou mrtví. Kámo, já absolutně nevím, kde jsem, kámo. Kámo, on taky na mě vyskočil Digage úplně. Kámo, tak to je fakt dobrý, kámo. Dobrý, já jsem umřel na oheň, kámo. GG. OK, takže jsme back a jdeme na to. Já takže počkej, se tady takhle boostím nahoru, kámo. A hned vím, že tady bude někdo nahoře, ne? Tak se boostím tady do ruky, jo, i tady ty týpek. Jasně, já mám hned ví. Pojď sem. Kámo, kolik chceš damage? WTF? Hej, týpek byl otočený, kámo. Hej, tahle hra mě zabije, kámo, co to je za hru? OK, takže máme tady další koleso a já ti říkám, že už potřebuji vyhrát, budeme vyhrávat. Tady ta mapa je úplně špatná, kámo. Kámo, v té mapě mě úplně takhle jdou oči. Takhle, kámo. Co to je? Dobrý, kámo, jako já nevím, co na to mám říct, prostě tady to mapu udělal idiot, prostě no, sorry. Tak jo, borci, jdeme dál, ale já si věřím, kámo. A tam je týpek, já můžu. Dostal hit, kámo? No mě tady prostě padá oheň, víš co, to mě vysvětli, kámo. Já teď vlastně nic nevidím, víš co. Dobrý, kámo, ty mi jdeš dozad bráškou, klidně se. Kámo, a kolik to ještě damage, víš to? Kolik mu ještě dát, kámo? To mě vysvětli, kolik... Kámo, odkud se tam vzal? Dostal si hlavičku, dobře, dobro dostal, kámo, dobro dostal. Ty se tady vzal zase kde, frére? Týpek je pay to win, má tu extrémní zbraň na nějakou, která, kámo, se prostě teda dává strašně velký damage. A já se tady v té mapě vůbec nevyznám, kámo. Kámo, kolik chceš damage ještě? Kámo, vidíš to? Dobrý, jak se už uklidni, bro. Mám 1 kill, kámo, 1 kill. Můžete mi někdo vysvětlit princip tady té retardované hry? Tady si můžeš koupit prostě lepší zbraně reálně. Počkej, pojď, bum, počkej, kámo, já nevím, co mám dělat. Jo, dal jsem mu. Kámo, já si věřím, že tady tu hru vyhrajem, kámo, já si věřím. Pojď. Vidíš to? Já dostám prostě damage, kámo, dozad prostě od někoho, nějakého degešáka. Já se prohrál, kámo, no. Hele, takže zkusil jsem si tady ty 2v2, já bych si vyzkoušel, kámo, ještě tady ty 1v1, jo. Já tady s Filipem, ale tak ten mě roztříská, to už vidím, kámo. Takže na sniperku, kámo, dáme si Uzinu kičku a dáme si Mountain Freeze, kdy já jinak jako asi nemám úplně, co jiného bych si jako dal. Kámo, já nevím, co mám dělat, víš co, sniperku, kámo, si dám. Kámo, vidíš to? Co to je, kámo, já tady tu hru hrát nebudu. Dostal, dobrý, Tak pojď, kámo, já prostě potřebuju dát nějaký bangry, kámo. Kámo, jde se to. Kámo, tak ten dostal dobrou, kámo. Dobrý, kámo. Dostal další. Kámo, jo, už jsem se, kámo, rozehrál, už mi to dojde. Tak pojď mi, píčo, voda, dobrý. Kámo, dobrý, kámo, dobrý. Kámo, ne! Já jsem chtěl dát no-scope, ale to sniperkou je to takový zajímavý, no, z toho blízka. Já nevím, jako zrovna, když skočíte, tak to asi úplně nepůjde, že jo? Dostal hit, kámo. Yes, dobrý. Jako začínám trošku jako chillovat, kámo. Dobrý, tak jo, pojď, další, počkej. Kámo. Už se začínám rozehrávat. Chill. Kámo, jo. A jsem winner. Tak, zkusili jsme si teda 1v1, 2v2 a co mě ještě, kámo, fakt zajímá, tak zkusíme ještě 3v3. Tak, takže teď vybíráme mapu. Hele, dobrá mapa, kámo, já bych zkusil tuto. To je zajímavá mapa, tady ty crossroads, kámo, jako je to v po, takže já se beru sniperku, Uzinu, beru si Skitchku a beru si Freeze Ray, který jsem ještě ani jedno nepoužil, což jako vůbec jsem na to úplně jako zapomněl, že ho vůbec mám, takže jako crazy. Dobrý, kámo, se uklidněno. Kámo, víc jsem mu trefil. Dobrý, kámo. Kolik chceš damage? Tahle hra je fakt nemocná, kámo. Jako reálně, já nevím, proč to hraju. Fakt nevím, proč to hraju, tyhle. Kámo, ani nevím, odkud dostávám. Ty kokos. Tak počkej, já si věřím, kámo. Ještě nemám ani 1 kill, jo. Já ti říkám, že už ho potřebuju. Dostal hit. Je můj, kámo. Tak se tady zabalancuju, podívej se na mě, hele. Tak. Co ti hraje zblízka, bráško, co? Hezky. Ty jsi taky šašek, vole. Jako chytilo, boom, kámo. Ty kokos, bys viděl, bracho.
Takže jdeme na to. Hele, takže se teď sem také hezky naběhnem. A tady týpek. Ale víš co, oni ti jdou ještě dozad, kámo, jsou úplně... do za hlavu. A vyhráli jsme kolo, je tomu tak. Tak já si furt nechám své weapons, kámo, jsou dobrý. Tady je týpek, ale jo, bum, trefím mu to tam. A on by měl zmrznout, kámo, tady jdete zprava, zleva, dozad, kámo, víš co, kolik. Tak jo, jdeme na to. Já nevím, jestli to je jakoby na princip CSK, anebo to, ale prostě tady vás to spavnuje úplně random, anebo vás prostě začnou pušovat ty lidi. Kámo, vidíš to? Kde, kámo? Tak, dostal no scope. Ale tady jsou frajeři, hele. Dostal hlavu? Tam byl ještě jeden, tam byl ještě jeden. What the fuck? Dobrý, on mi šel dozad, bráško. Kámo, mám fakt nervy z téhle hry. No a vyhráli. No, takže, jsem nespokojený, protože je to 2-1, to znamená, že dáme palit ještě jednu a dáme si ještě jednou 2v2. Potom už jako to nebudu hrát, jinak to mi tady praskne všechno. Dáme tady tu arénku, arénka jako samotná arénka je v po, na tuhle arénku si vezmu raketomet. Kámo, nakombinuješ freeze a raketomet, zmrazíš je, můžu se jebat a pak je odpálíš raketomet, tak pojď, hele. Odkuď? Kámo, co? Dobrý, jdeme dál, tak pojď, určitě na. Dostal si, jeden mrtvej. A vy můžete už tím raketometem, jak je tady ten nový update, to můžete dát i hlavu. Tak, a je to. Raketomet na tady tu mapu je prostě jakože fakt v pohodě. Na téhle mapě se to fakt vyplatí jako dát prostě. Odkud mi jdeš dozad, ty degeš jeden. Dobrý, hej, on prostě se tam spavne jako, já nevím, víš co. WTF, prostě, on mi prostě nebe nejvíc, kámo. Tak, a jdeme dál. Tak pojď, kámo. WTF? Je on nezapolej frér. Aha. Teď koukám, tady jsou ty lidi. Kde seš, brácho? Kde je ten frér? A je mrtvej. A dal jsem mu. Hacker. Si říkám, že mi dává ze strany takhle, to vypadá, že jako ten týpek prostě nic hackuje, kámo. Divnej frér, no. Kámo, WTF? On to tady prostě spavnuje a hackuje, kámo. To bude challenge, porazíme hackera. A zapnu se, no podívejte, co dělá, vidíte to? What? Kámo, to je fakt teplo už. Kámo, dobrý. Tak jo. Match point. Ale teď si budu dávat pozor, jakmile začnu dostávat hity dozad, tak ti říkám, že jdu potom hackerovi. Hned, kámo. Se tady počkám, reálně se tady počkám. Že ten hacker sem půjde někam. A už nevíš, odkud dostáváš, víš co? Jak se tady spavnuje? WTF? On tady prostě lítá ten týpek. To je prostě crazy, kámo. On tady prostě lítá ten frér. Dostane nějaký damage a to je všechno. A pak se úplně zmizí. A dostal hlavičku. Se teleportnul, dostal hlavičku. Jsem to tam odpálil v pravou chvíli. A vyhráli jsme. No borci, jako tahle ta hra, kámo, jako sice možná je jedna z nejvíc populárních her na Robloxu, ale je to o nervy, kámo, takže já nevím, jestli máte pevný nervy, tak si zahrajte, jestli máte pevný nervy, tak to nehrajte, jinak si rozbijete monitor. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, to nechte like, odběrat zvoneček a určitě kupujte můj merčík a připojte do můj Roblox skupiny, všechno budete mít dole v popisku videa, takže se tam nezapomeňte podívat. A tak já děkuji za to, že do konce, mějte se krásně, schválujte básně a užívejte, mějte se hezky. Čekis.